Jo, už. Tak jedem. Je to bogán. Je to trošku ulítlo. Tam přelej hada. Jsou hodně blízko sebe. Tady ty skoky jsou hodně blízko sebe. Jo. Ale snažil jsem se mu vyhnout, no. No jaký slepíš, ne? Tady je nějaký další vle červený. Blbý, jo. Stoupavej. No. Tady to příště.
vpravo. Cestičku, ne, tady k tý. No. Já pěkně práší to. Ten kámen je tam volnej nebo je tam napevno? Kdo? Ten kámen. To je volnej tam. Je to? Trknutý? Ne. Ty vole, čárky.